No. No, zkus to sama. No Kaj, vlez vedle kola. Slez z toho kola, postav si ho. Zvládneš to? Tak. A teď si tam stoupni a zkus se rozjet tady, Kaj. Tady tam, dívej. Tam dolů, jo? Ať se ti to líp rozjede. Na druhou stranu jeď. Řídítkama zatoč, nemusíš to kolo nosit. Tak. No. No, zkus se odrazit. Zkus to ti půjde, Kaj. A šlápni do šlapátka. Šlápni do šlapátka, Kaj. Pravou nohou. No a jedem. Už ti to jede krásně. Výborně. Už ti to jde. Zatáčky.